Tak jo, už jsme tady. Kde je Gonz? Gonzi, pojď! Kde jsi, Jeffe? Gonzi! Co? Jeffe, to je James. Něco pro mě udělej. Ujmi se ho, jo? Ať ví, jak je to s televizí, ukaž mu hry a tak Kolik mi dál. zaplatíš? Kolik? Je to tvoje práce. Dám ti $5,000, 5 bereš000? to? Napíšu ti šek jako vždycky. $5,000. $5,000. $5,000. Za to bude mít prohlídku exkluzivní. Skvělý. Pohoda, to jim dělá dobře. Jo, jasně, Chápeš? Jeffe. Jsme tu ve vězení? Ne, Kde pak? ani To jo, náhodou. no to jo. Jo. Dobře. Hlavně s úsměvem, jasný? Tady jsou nějaký hry a tady... Padej! Seděl mi v křesle. Hračka, další hry, ale nejdou vyndat. Vidíš? Spousta her. Tohle z tebe udělaj. Vidíš? Když si hraješ, je to, jako bys dostal sedativa. Dali ti už nějaký oblbováky, co? Co? Co ti dali? Torazin, Haldol? Kolik? Měl bys vědět, co vlastně bereš a kolik. Potřeboval bych si zavolat. Zavolat si? Jo. To snad ne, to je komunikace s vnějším světem. To se tady nesmí. Ne, podívej. Kdyby všichni tyhle cvoci mohli telefonovat, tak by se šílenství mohlo šířit po telefonní lince přímo do uší těch příčetných tam venku. Všichni by z toho zmagořili. Tak půjdeme. Něco ti řeknu, Jamesy. Nech si to pro sebe. Vážně duševně chorých tady tolik není, ale to neznamená, že bys třeba nemohl být cvok magor až na půdu. Ale kvůli tomu tady nejsi. Nezapomeň, kvůli tomu tady nejsi. Jsi to kvůli systému. Vidíš tu televizi? V tomto vězí. Tohle má být tvoje víra. Reklamy. Lidi už nic nedělají, nic nevyrábějí, všechno je automatizovaný. K čemu tu teda jsme? Jsme jenom konzumenti. Jo? Dobře, dokud nakupuješ, si dobrý občan, ale když tě to nezajímá, co myslíš, že se z tebe stane? Co? Duševně chorej. Ano, přesně tak. Když nebudeš nakupovat toaletní papír, nový fár, mixery do kuchyně, všechny možný druhy vibrátorů, poplašný zařízení, sluchátka implantovaný do mozku, šroubováky s vestavěným radarem, hlasem ovládaný počítače. No tak uklidni se, Jeffe. Nenervuj se. Správně. Jste přitažlivá žena. Takže když chceš vidět určitý televizní program, řekněme Všechny mý děti, nebo co já vím, tak nahlásíš vrchní sestře den a hodinu, kdy ten pořad běží. Ale musíš jí to nahlásit předem. Doufám, že to chápeš. Máme tu chlapa, který chce koukat na pořady, co už šli. Jo, ne, musíš jí to nahlásit předem. Ten náš blázen nechápe, že sestra nemůže zařídit, aby bylo včera. Že neumí vrátit čas. Díky, Einsteine. Slyšíš? To byl cvok. To byl magor, ale Jamesy. už toho bylo dost, Jeffe. Koleduješ si o injekci. Varovala jsem tě. Správně. Ano, je to tak. Já jsem se jenom nechal trochu uníst, když jsem tady Jamesovi vysvětloval, jak to tu u nás chodí. Já jsem k vám nepřiletěl z vesmíru. To je Washington. Nepřiletěl k nám z vesmíru. Nesmějte se, příteli. Padej z mýho křesla! Jde o jistý druh mentální úchylky. Ocitl jsem se na planetě Ogo. Mezi intelektuální elitou, připravující útok na barbarské hordy na planetě Pluto. Přestože všechny tyto mé pocity nám nepůsobí mimořádně přesvědčivě, je planeta Ogo ve skutečnosti výtvorem mé mysli. Trpím psychickou poruchou. Unikám před jistými stránkami reality. A to mě přivedlo až sem. Až s tím